Takže ahoj lidi, dneska si tam další... Vím, takže dneska si tam dalšího videa. Dneska tak tady bude tour ze školy společně s Ruslanem, který... Čekajte, tady vidíte tu hnusnou školu. A tady máme Ruslánka, Buzlánka. Jedem další cestou, ne? Ještě vám tady hodin zrychlený záběr. Zkusím nějakou písničku. Ty vole, Eliška, tady ujeď. Takže, tady máme vole kůň nějakou, teda Elišku, pardon. Počkej, já si to odložím a chvíli se poběžím s váma. No tak se tady odložila. Tady vidíte. Ale počkej. Tady vidíte vole holčinu, dyčinu. Dělej vole, ona nás prý dohoní. Dělej, už běží, no. Tak předběhni mě, vole, ale tady se mnou, takže tady je. Se zaběhej, vole, dneska máš na to děku, ne? Hoši, tady dám. Vamos. Cink, hoši. OK. Play na. Sorry, Hej, pozor, musíme tu doma. Tak já mě to vole? No, protože vole, on nemá těch 40 korun, který musí dát. Tak čus. Vím. Takže já vám tady prosím zrychlený záběr. Hoši, tak tady máme, kurva, to je jedno. Hoši, tak tady máme stejnou cestu, tak to vezmeme jinudy. Pojď za mnou. Já to teď stopnu. Takže tady jeden zrychlený záběr. Ty vole, to jde auto. Na cyklocestu. Hoši, tak tohle si nemůžu dát. Čurte, hoši, jedu bez ruk. Mám tady obě dvě ruce a jedem. Bez ruk, hoši, škoda, že vás... Hoši, jedu bez ruk. Ty vole, to auto, ten jede na cyklostezce. Ty vole, hlídej si to. Hoši. Hoši, jedu bez ruk. A co jako, hoši? Mě by to jedno. Hej, a víš, že to od tebe nevidí. Mě je to jedno, brácho. Jedu si to bez ruk. Já bych teďka ještě nešel dělat. Jo, tak to půjdeme až potom. Je mi to jedno. A hoší. Máme to tady. Hoší. Tady dám jump. Bum. Hoší, takže jump bude dobrý. Hoší, nebo budu vám ukazovat jak se to děláš. Brzdi. Auto nejde dobrý. Může jeden poslednice. Ty vole, tam je auto, kurva. Já vím. To je debil! Tady nebydlím, vole! Ne... Dělej! Takže tady bydlím, no. Ty vole.
Ty kurva. Otevírám moji bránu. Ahoj. Dobrý, 10-2 jsme vyhráli. Dal jsem si góla. Do šibenice. No. A bylo to ještě z úhlu. Za roky. Co? Co hraješ? Já? Střední zálohu. Máš v popisu práce dávat góly, ne? A pak jsem netrefil prázdnou bránu a dal jsem tyčku. Tak to.